Ahoj, zdravím vás, tady Dája. Já vás vítám, dneska je neděle 21.3. 2021 a máme 9.25. Já už jsem nějaký 3 hodiny vzhůru a dneska jsem si pro vás připravila takový ranní podcast nedělní na téma karmické vztahy. Opět budu čerpat ze svého vlastního autorského článku, který byl napsán 22. května 2016. Kdybyste se zajímali o ty články, kde je najdete, tak já vám potom do toho videa dám odkaz na své starší webové stránky. Ale těch témat tam je jakoby opravdu hodně, tak si myslím, že si třeba počtete, ale každopádně pro vás připravuju potom nějaký ucelenější web, kde byste toho jakoby našli mnohem víc. Ten web se jmenuje Magická brána moudrosti a říkám, budete to tam mít někde v odkazu, pokud nezapomenu. Takže, karmické vztahy. Nikdy neříkej nikdy. Znáte to. Hodně z nás si určitě již v životě prošlo nebo stále prochází nějakým karmickým vztahem a to nemusí se vždy jednat pouze o partnerské vztahy mezi životními partnery, jako je muž a žena. Tyto karmické vztahy můžou být ale i na jakoby, pracovní bázi, na pracovní rovině nebo dokonce mezi sousedy. Ale i co se týče, tak zasahují dokonce do vztahů přírody. Karmické vztahy nejsou dobré a ani špatné, ale záleží z jakého úhlu pohledu se na tady ty věci podíváme. Každopádně, jsou zničující, spalující, plné emocí a nevyřčených slov, ústrků, boje, kalkulace, rivality, ponížení, síly, rozdání se pro druhého. Jsou to jedny vlastně z nejemotivnějších vztahů, prožitků vůbec. Díky karmickým vztahům v sobě nalezneme nezdolného ducha bojovat proti nebo pro druhého. Ničí nás a zároveň jej vlastně sami vyhledáváme. Jsou tedy dobré nebo špatné? No, jsou nebezpečné nám i druhým. Máme v sobě pocit, že neustojíme, přesto se do nich často vracíme. Zde nefunguje zdravý rozum, zde funguje jen srdce a to z obou hledisek pole lásky i nenávisti a často zároveň. Jsou to nezdravé vztahy, ale já v nich vidím obrovský potenciál sebekázně, kde se od druhého máme co učit. Nezavrhovala bych hned tyhle ty vztahy. Něco jiného je, pokud v partnerství se teda objevuje fyzické násilí, týrání či jiné lidské omezování nebo výhrušky a manipulace, tak samozřejmě tam jako opravdu z toho vztahu musíte jít, protože to by došlo k totální destrukci a pak už jde o život. S manipulací se však setkáváme hodně ve vztahu a kdo manipuluje s druhým, nemusí být hned brán jakoby násilný člověk, na to pozor. Může se jednat o velmi citového člověka, který jakoby nechce něco ztratit a neumí reagovat jinak než manipulací. Já neříkám, že to je dobrý, jo, na to pozor. Zde bychom se však museli dostat k jádru samotného manipulátora. Máme totiž manipulaci a manipulaci. Jestliže člověk manipuluje s druhým od samého počátku a dělá to jen čistě ze sobeckého hlediska, ale bráno v potaz, že to prostě jinak neumí, neměl šanci se to jakoby jinak naučit a sám si je často vědom, že to dělá špatně. Pak je ještě manipulátor, který ví moc dobře, co dělá, a nechce s tím přestat. Hledá v tom a nachází oběť. Radost ublížit. To je ale jakoby o té manipulaci ve vztazích, to je úplně jakoby na jiné téma a hodně dlouhé, ale mohli bychom si někdy o tom popovídat. Myslím si, že určitě každý z nás
prošel nějakým vztahem, něčím na nějaké rovině, ať už partnerské nebo pracovní, s manipulací. Ať už my jsme třeba nevědomky, my mohli manipulovat, nebo někdo s náma. Každopádně každý vztah prošel nějakou manipulací a je to hodně o společnosti, v jaké žijeme. Manipuluje se s námi totiž od dětství. Až to sníš, tak budeš mít něco, jo? Nebo až budeš mít samé jedničky, tak a zase něco, jo, něco za něco. A pořád jsou takový jistý, jakoby slovíčkaření, které s námi manipulují. Jsou na nás kladeny od mala věci, jakoby, které jsou v rozporu s naším myšlením. A jsme v koutě už jako malé děti. Většinou manipulátoři nemusí být vysloveně špatní lidé, ale nenaučili se prostě sami říkat ne. Byli vždy v roli toho slabšího a v domnění, že něco někoho ztratí, zkoušejí potom stejné praktiky, které fungovaly u nich, kde rodiče, škola, společnost s nimi manipulovala, aby z nich, jakoby z jejich dušiček dostali to či ono a je jedno, či dobré nebo špatné. Takže tyto lidé zkouší potom stejnýma technikama, praktikama a ne-li horšíma dosáhnout toho, vlastně, na co si myslí, že mají právo. Jedno souvisí samozřejmě s druhým. Každý jsme někdy s někým manipulovali a děláme to bohužel jakoby i nevědomky, často svým dětem. Takže se na to určitě pozor. U někoho však může být tady to vysloveně chorobné a to je opravdu teda pak průšvih a od takového vztahu bych se já teda osobně určitě držela zpátky. Na druhou stranu já třeba sama za sebe jsem věčný optimista a věřím, že každý z nás se může změnit, opravdu každý. Když ale sám opravdu v sobě bude chtít a tomu já opravdu věřím, jako změnit se může všechno. Pokud někdo si teď říká, že s tím druhým by už nikdy v životě nechtěl být ani po smrti, tím snadněji jej vlastně probudí k životu v novém inkarnačním světě. Takže zde platí zlaté pravidlo. Nikdy neříkej nikdy. Funguje to na zákonu přitažlivosti. Často se jedná o různé formy odplaty, neopětované lásky, někoho hrozně moc chcete, vaše duše se táhne za tou osobou i do dalších životů a vždy se míjíte. On má někoho, když vy jste právě solo a naopak. Pak zase jsou karmické páry, kdy ani jeden není schopen toho druhého opustit a rozchází se znova a znova, přichází do toho vztahu. Občas vyzkoušejí nějaký ten jiný vztah, flirt a přesto znovu z nějakého důvodu se k sobě počase zase vrátí. Nedokážou opustit, nedokážou zapomenout, nechat plavat, nechat to být. Tyhle vztahy bych řekla, že jsou velmi silné, zhoubné. Většinou se vždy jedná o provázání duší, kde jeden či druhý něco dluží. A to může být takový i na myšlenkové formě samozřejmě. Myslím tím často slovně, duchovně. Někdy stačí ono jedno slovo a je po všem. A duše se konečně usmíří a dojdou do klidové fáze. Ve většině případů, i když řeknete to kouzelné slůvko, která ta osoba vlastně chtěla od druhého slyšet, může to být omluva nebo slovo miluji tě. Jenže to je slovo, čin a reakce. Často ta duše potřebuje slyšet v tu pravou danou chvíli, kterou vlastně vy za celou dobu svého soužití s druhým jste nenašli. I když se omluvíte 1000krát nebo řeknete miluji tě 100krát za den, ta duše pro svůj klid to potřebuje slyšet, říct v jeden ten správný okamžik. Najít prostě tu správnou nuanci, ten okamžik pravej. A ten okamžik přijde jednou za život a vy ho můžete takhle donekonečna míjet. Nepoznáte to. A můžete si 1000krát říkat. Ale vždyť já už jsem se omluvil. Jenže ona omluva. A vlastně někdy opravdu v danou chvíli se trochu mine účinkem. Musíte vlastně jakoby najít stejný bod času,
teď, kdy se to stalo předtím. Najednou je po všem, nečekaně a okamžitě. Až vám je možná líto, že už mezi sebou nesoutěžíte. Není tam rivalita a nenaháníte se. Tuhle danou situaci můžete hledat bohužel po celá léta a je to sebezničující. Přitom je to maličkost. Právě proto já osobně říkám lidem, nelpěte na omluvě a na pochopení druhého. Zakládáte si akorát na tom, abyste se znovu setkali a prožívali hořké chvíle ve vztahu, které vás ničí, deformují. Karmický vztah je opravdu pro dobrodruhy. Je to jako hledat jehlu v kupce sena. Když jej najdete, je to velké zvolání heuréka. Je to nádherný pocit, ale i pocit najednou zvláštní samoty, osamělosti. Najednou jste sami. My lidé často tvoříme karmické vztahy z čistého egoismu. On se mi prostě neomluvil. On to prostě nepochopil. On mi ublížil. Když ne on, tak já. Často jde o mstu a odplatu za nějakou vinu, chybu a hřích. Buďme však pokorní. Kdo kdy neudělal chybu? Kdo kdy z nás někomu neublížil? My nejsme svatí. My nejsme andělé. Jsme lidé a jsme hříšní. Tak to je. Někdy se jedná i o válečné vztahy nebo majetkové procesy z minulých životů. Jednou provždy lidi, prosím vás, ať už vaše situace byla či je sebetěžší a třeba právě kvůli chybě toho druhého jste teď v nějaké špatné situaci, nemstěte se. Prostě odpuste. Ta msta nemá rozhodně žádný význam. Nenávist, bolest a smutek, tohle si brát do hrobu, to není opravdu dobrý. Nebudete šťastný. Ani když tuto zem potom odpustíte. A věřte mi, nebudete šťastní a naplnění, ani když budete mít příležitost se v nových životech nebo skrze nějakou jinou lidskou duši pomstit. Prosím, odpusťte. Nekažte sobě ani druhým život tím, že máte pocit, že se druhého nedostalo dosti učinění. Takže přátelé, to by bylo všechno z mého ranního podcastu pro vás. Dneska jsme si povídali o karmických vztazích. Kdo by měl zájem mi napsat, tak já vám dám na sebe kontakt na e-mail, najdete mě také i na Skypeu, a nebo můžete když tak na Facebook, ale na tom Facebooku nejsem nějak extra aktivní, protože nestíhám tam maximálně, právě přihodím nějaký ten článek. Takže mějte se krásně a my se uvidíme příště u nějakého dalšího povídání. Ahoj!